debutantem Dan Suchý, vedle něj jako jeho spolujezdec Miroslav Koucký. Dan Suchý, kromě toho, že se pravidelně objevuje na soutěžích Rally, tak je taky velmi dobrým okruhářem. A jak právě před chvilkou řekli, to 15. místo vybrali letos všema 10, protože letos je tady opravdu skvělá a nebývale skvělá konkurence. Thank you.
Taká piča. Osmý v absolutním pořadí Dan Suchý a Miroslav Koucký. Závodili se Subaru Impreza STI a máme je na 8. místě ve třídě 3. Takže Daniel Suchý složil reparát za loňský nevydařený ročník, kdy na rychlostní zkoušce Starovické svůj vůz poslal mimo trať. Která v této třídě skončila celkově čtvrtá, absolutní pořadí 26.